Ty na Bali máš pár vyhlášených lyžáků, který máš pocit, že jsou jenom třeba 2-3, ale pak ješ úplně kamkoliv na Bali a vlastně je to stejný a je to hezký a tady jenom s lokálcema. Tohle jsou indonéské sušenky, no je prodávají ve větším balení, ale tady prodávají také po dvou za 2 koruny. Ten GoPro je trošku jako zničený. Tak jo, rádi vítám vás do dalšího videa a dneska to bude s této kráskou. Jedu s kamarádem z Česka, který jsem potkal na Bali. Jedeme na road trip na Bali. Všechno na Bali, že? Jsou 3 hodiny odpoledne, pršelo dneska, ale pátá nadějně. Takže máme nějaký 3 hodinky, než se setmí. Každopádně uvidíme, kam se dostaneme. Jedeme na sever a tam by měly být jako fakt dobrý cesty na motorky. Já mám tady tu krásnou krosku, kamarád má kosuničku, 6 kilo, já mám 150, takže jdeme vyzvednout kamaráda Vojtu na jeho ubytování. To asi 5 minut, let's go. Tak už jsem tady, to má rychlovka, co lidi. Jmenuje se to Andy Guest House, prý ho to stojí 3,5 milionu, což je zhruba polovina než moje ubytování. Moje ubytování stojí 6,5 milionu, což je 10 tisíc na měsíc. A tady to je kamaráda kráska, dívejte se na to. 6 kilo. A moje 150. Jak ho tady máme, ty jo? Já jsem z nika provodil, jo. Čau. Vojta, fotograf, jsi poflámo, jo, takhle, ty jo. Já jsem po obědě a mě dával si pěkný šlofíček po obědě. Je šlofíček po obědě, nazdar. A tak jsem mi trošku dal pozdější oběd, že jo, takže jsem teďka asi dal like the timer a nějak nedošlo, že tady byli přesně ve 3, takže... Já jsem na hodinky prostě, přesně. Tak mi to ukáž teda, tvojí krásu. Čekat, tam nemám volný ukazenou, ale... Tady volby asi nemůže, že? Nejsem připravený na štěvu, že mám z nich nepořádek, pohodě, jo. Mě to zajímá, jenom jak to vypadá. Cool. Za polovinu jak já, tyjo. Jako je tady někdo jaká, že máš tady vlastně, nemáš tady zahradu, nemáš tady bazén. A co Wi-Fi na třeba? Wi-Fi na je úplně v pohodě. Je? Takže jako dá se pracovat doma, jako na klid, ale vlastně to si všechno někam jezdí, že někam nějaký vykavárny. A co tady právě speciálně, že vlastně ta kuchyň. Má rovnou střechu a Ivo mi tady hezky postavila žebřík, abych mohl jít na střechu. Takhle, jo. Takže já každý ráno stanu, vylezu si právě na sluníčko, nebo když si dávám break, když třeba někdo hodinu pracuju, tak si dám třeba 10 minut jako polování. Jsem dlouho nebyl na žebříku, ty. To je úplně VIP tohleto. Jo, takže já si vezmu poťák. Yes. Jestli možná GoPro si vezmu. Já mám 360 GoPro, normální GoPro a dron s jednou baterkou. Já jsem vždycky připraven, ale tentokrát nemám skoro nic nabitýho. Jsem mohl vzít i ty druhý drony, víš, ty závodní, FPV, ale boky spontánní. Ale je to fajn, to je. Hele, je to v hodě, je to, takže ten pokoj je jako fakt vodový. Jenom tady jako docela tma. No. Takže když prostě to jedný chcelo, že jo, tak to nebylo úplně příjemný. A já mám takový rád takový ty moodovej, když prší, víš, a je mám, tak prostě záležeš ke kompu a pracuješ, víš. Ale jako to zní dobře, ale jako když to je díl než prostě 2 dny, tak už si myslím, že... Jo, takhle, no. A takže tím pádem bychom jeli vlastně na hlavní a po té hlavní bychom fičili. Na hlavní jsem ještě asi nebyl, na té hlavní. Tě. Tak můžeme to říct, že pojedeme jakoby kolem Tanachlotu, kolem té oblasti a tady bychom vyjeli... No ale nechám to na tobě, já. Hlavně jeďme. Dobře, a potom na plánem příště ještě něco většího. Hlavně mi neujíždě, jo? Ty máš 6 kg, mám 150. Já mám 250. Ty máš kde spale? Já mám 6 kg v Čechách, jo. Já myslím, že máš je tady. Ale 6 kg je tady, že aha. Mám dražší než v Evropě, tím pádem je strašně zácná. Tak se omlouvám lidi, já jsem jim řekl, že to máš 6 kg. A máš Čechách, no. ale jako ono to je jako velikostně jako velmi podobný tomu mýmu 6 kg v Čechách, takže vlastně. No právě, působí jako dost podobně. Teď si jdu dát GoPro na svůj helmu, abyste měli dobrý výhled z mé perspektivy. Ten GoPro je trošku jako zničený, takže ten displej vůbec nefunguje. Tak to musím poštelovat přes nějakou aplikaci a přes ten přední displej. Ale stále funguje. Jo no, nemáš ruky to bourat do stromu, do palmy. Menší přestávka a už jsme u... Už jsme tady blízko... Kde jsme blízko? Ej, jsme někdy úplně prděli, tyjo, ale... ale jsme hodinu... Nemluv prosím na mém kanále! Ale jsme hodinu z Čengu směrem na západ po pobřeží a
jakoby máme možnost vyrazit na Lungu Hor po cestě, která není tak strašně, strašně busy. Takže. Jo, takže taková super jako cesta na motorky, tak jsem zvědavej. Ty jsi tam byl už? Jo, já jsem tady dvakrát jste byl jako dvakrát už, tak to jo. Tohle jsou indonéské sušenky, no mají prodávají větším balení, ale tady prodávají jim také po dvou za 2 koruny. Za 2 koruny a jsou fakt dobrý. Korun 50. Korun 50. Jo, koruna, ale korun 50. No. Co jsi říkal s těma vyhlášenými místama? Ty na Bali máš pár vyhlášených lyžáků, který máš pocit, že jsou jenom třeba 2-3, ale pak jdeš úplně kamkoliv na Bali a vlastně je to stejný a je to hezký a jsi tady jenom s lokálcema, kteří na tebe koukají. Já jdu vytáhnout dron, dřív než začne pršet. A to prostě si představte, že tady takhle jedeme půl hodiny kolem rýžových polí, úplně nádhera jako lidi. Tak jo, oh shit. To spadnul, man. Jsme tady našli úplně krásný místo právě. Ale ono čeho strašně prše, tak jsme to zdali, jeli jsme pryč a po chvilce přestalo, tak jsme se vrátili. A jsme měli nějaký jako photoshoot a je to fakt super. Tak jak to hodnotíš, kámo? Já jsem velmi spokojený, protože jsme nakombinovali jízdy na motorce, což je moje oblíbené. Vzdělání fotek a videí, což je taky moje oblíbený, takže dobrý výlet. Dobrý fotoshoot, dobrý výlet. Adam. Čus.